Zdravím všechny. Je tady další tutoriál a je to Photoshop. Dneska si ukážeme, jak udělat úpravu fotografie, která bude vypadat jakoby, no vlastně ani ne, možná tak fotografie jako tapetu na vaší plochu. Takže já si otevřu obrázek, který jsem se stáhnul v mém rozlišení v HD. Tak, je to můj oblíbený interpret, ale to je jedno. První věc, co uděláme, tak dáme tomu takový bílej nádech. Teda ne, možná ještě ne. Nejdřív si ořežeme tu. To, co budeme jakoby vlastně chtít zesvětlit, aby to taky nebylo tím bílým nádechem nebo šedivým. A to uděláme tak, že dvojitým poklikem tady na vrstvu se nám z toho udělá jakoby vrstva, která není zamčená a můžeme s ní libovolně posouvat. Tak. Jak si ořežem toho, to, co chcem, aby nebylo, víte co, bílý. Tak, na to používáme naprosto jednoduchou funkci, a to tady tu. Je to na levém sloupci těch různých funkcí. A my si označíme tady tu funkci nahoře. Je to chytrý výběr, nebo tak nějak se to jmenuje. Ano, rychlý výběr, pardon. A my si vybereme tady tu funkci, je vlevo nahoře. A nastavíme si velikost asi na 35. Jo, to by mohlo stačit. A klikem a tahem označíme, co chcem jakoby zachovat. Samozřejmě můžeme to i pustit a znova jet. Tak. Znova jet. A znova a znova. Tak, jenže vidíte, teď, že se nám tady označilo i to rádio. A to mi nechcem. Takže na to použijeme naprosto jednoduchou věc. A to takovou, že my použijeme tu funkci hnedka vedle toho napravo. A to je odstranění výběru. Takže my si zmenšíme velikost toho štětce na nějakých 17%, no, 17 pixelů. A klikem, anebo můžeme i tahem, odznačujeme to, co tam nechceme. Tak, my si to takhle krásně ořežeme. Pokud by chtěl jít někdo i do detailů, tak si může ořezat třeba i tady to, anebo to pak jde udělat ještě jednou funkcí. Ale tím já se nebudu dneska zdržovat. Tak, teď máme, ještě tady to uděláme. Tak, teď máme označený to, co chcem zachovat. Takže na to kliknem pravým, na to, kde jakoby jsou takový ty bílo-černý čáry. A vyjmeme jakoby to, co chceme zachovat z té původní vrstvy, a to tak, že dáme vrstvu vyjmutím, je to tady to tlačítko. Klikneme na něj, tak. A teď se nám, jakoby můžete vidět, že se nám to tady prostě vyřízlo z toho posledního. Takže kdyby ně... sakra, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. No, to je jedno. Nebylo to asi důležitý, protože to v další funkci nepotřebujeme. Tak, teď tomu dáme ten nádech. Nádech tomu dáme tak, že každý už asi ví, jak vytvořit vrstvu, takže si vytvoříme, ale pro ty, co to nevědí, tak vpravo dole tady to tlačítko, klikneme, vytvoří se nám nová vrstva. Tak, my si tady nastavíme barvu na bílou, nebo možná na trošku na šedivou. Malinko šedivou, tak. A určitě každý zná z malování tady to tlačítko, levo. A je to to, že vlastně zaplaví to všechno, na co klikneme tou barvou. Takže my si jakoby klikneme kamkoliv na toto. A teď se nám jakoby vytvořila vrstva tady s bílou barvou. A nic není vidět, samozřejmě. To se nám samozřejmě nelíbí, takže my použijeme funkci výplň, a to tak, že je tady vpravo dole, klikneme na ní a nastavíme si nějakých 10%, možná ještě méně, nějakých 7%, tak. A teď vidíte, že prostě i ten náš objekt, který jsme chtěli zachovat, je šedivý. Jak to? Je to tak, že máme prostě vrstvu pod tou vrstvou, kterou jsme jakoby zahaleli. Takže my jednoduchým klikem a tahem přesuneme ten objekt nad tu vrstvu. Tak. A teď se nám to jakoby zesvětlilo. Takže to bude ten základ, co jsme chtěli udělat. Tak a další věc, co uděláme, tak
Určitě dáme tam nějaký text, takže já si vyberu název interpreta. Dáme si nějaký jiný písmo, dáme si třeba nějaký hezký rychle. Čínu nechcem, Čínu nebrat. Co třeba tohle? To je pěkný, jo. Práda. Tak. A jenže nám se to šedivý nelíbí, že jo? Takže my uděláme tak, že klikneme na tady tu tlačítko na levo. To je jakoby výběr barvy. A přiblížíme si to. A dejme tomu, že budeme chtít nějakou barvu z toho textu, co je tady napsaný z jeho jakoby alba. Takže my klikneme například na tuhle barvu. A tím pádem se nám změní ten ten. Tím pádem se nám změní barva i toho textu. Ale to je jen za předpokladu, že budete mít tady označený toto. Kdybychom to dělali tady, tak se nám označí on do modra, ale to samozřejmě nechcem. Tak, teď si to zase oddálíme. A nastavíme si trošku ten text, takže zase můžeme nastavit třeba tu výplň na nějakých 70-80%. A teď nám to jakoby prosvítá. Můžeme si to nechat třeba tady takhle nahoře. A dáme si sem ještě nějaký rychlej text, třeba tohle. Ne, pardon, nechci to otáčet, já to chci zvětšit. Tak to zvětšíme takhle, fajn. Dáme třeba bílou barvu. A nějaký písmo. Třeba tohle. To vypadá docela pěkně. Tak a zase nastavíme výplň na 80%, třeba možná méně, teďka bude stačit. Jo, paráda. Třeba 50, 49, tak. Takže zase to máme na tom, že jo, vidíte, že je to prostě na tom, takže my zase klikem a tahem přesunem pod vrstvu toho, co chceme zachovat a máme to takhle. Takže i když ten nápis není moc čitelný, ale to samozřejmě nevadí, protože my si to můžeme dát takhle, třeba to každému dojde, když tam je prostě Mac Miller, takže tam je hip-hop. Takže to bude pro dnešek všechno. Já se s vámi rozloučím a u dalšího videa zase někdy ahoj.